Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Oxygen Not Included, tedy kyslík není zahrnut, nebo přibalen, nebo při... No prostě není součástí tady balení. A co je to za hru Oxygen Not Included? Oxygen Not Included je hra o přežití skupiny kolonistů. Oni jsou takový duplikanti, teda nějaký podezření, že to jsou kloni. Na neznámé mimozemské planetě, kde se snaží založit kolonii. A možná vám připadá tenhle ten art style, tenhle styl grafiky trošku povědomí. A pokud vám připadá povědomí, tak máte pravdu, protože už jsme něco podobného mohli vidět ve hře Don't Starve. A to vzhledem k tomu, že to je od stejného vývojáře. Klej něco. Teď jsem na to koukal, 10 sekund, před 10 vteřinou jsem na to koukal, jmenuje se to Clay něco. A je to vývojář, který stál za hrou Don't Starve a má teďka na svědomí i hru Oxygen Not Included. Já už mám něco nahráno, není toho mnoho, což je samozřejmě vždycky u tohohle typu her trošku nevýhoda, ale hold, nemůžu čekat už déle s videem. Pak pojďme se podívat rovnou na novou hru. Náhodně generované světy. A kdybych to měl trošku zjednodušit, o co se jedná tady v Oxygen Not Included, tak je to kombinace Don't Starve a Rimworldu. Tohle to přesně si bere právě hra z Rimworldu. Máte skupinu kolonistů, skupinu přeživších, skupinu postav. Každá postava má nějaké atributy. U něčeho máte víc bodů, u něčeho nemáte žádný bod a má nějaké v podstatě vlastnosti. Taky, je to víceméně všechno tak nějak převzatý z Rimworldu. Akorát tohle s grafikou z Don't Starve. No. Takže pojďme se tady si vybíráme naši takovou základní osádku téhle kolonie. A máme zde Kase, Mahu a Grungiho. Nebo Grungi. Je, ona, vypadá to. A co pak mají? Mají 8 Athletics. Athletics se hodí, co zatím vím, a že toho moc nevím o téhle hře, protože ona navíc se nachází ještě v alfa verzi a v těžkém vývoji, v těžkém stádiu vývoje, takže ne všechno bude tak, jak je teď v plné verzi, ne všechno je kompletní, ne všechno funguje tak, jak má. A Athletics se hodí na... Vy můžete totiž vytvářet elektřinu takovým manuálním pohonem, něco jak když máte křečka v tom kolečku, tak to je tenhle způsob. A k tomu se právě hodí Athletics. Pak máme digging, což je jasný kopání, kreativita. Vy vylepšujete to svoje prostředí, aby se z toho nestvokli úplně, podobně jako v Rimworld. Tak kreativita pomáhá vlastně vylepšit. Tady máte plus 70% ta rychlost toho dekorování. No a má plus 3 učení, což je myslím, že dobrý pro výzkum. Jasně. Tenhle má Athletics, Medicine, což je léčení, Construction, což je dobrý, a Creativity, což je dobrý. Akorát ono vždycky má to svý plus a minus, že většinou někdo, kdo má takhle dobrý vlastnosti, má dost blbou tady tuhle tu vlastnost. Ale tohle je klasický bottomless stomach, což je v podstatě, že nenažraný a žere víc než ostatní. Jídlo je tady dost takovou jako hodně podstatnou součástí téhle hry, stejně jako kyslík, ale k tomu se dostaneme. A jako bonus má Twinkle Toes. Těch záporných jako příliš za stolik není. Já jsem se tady zkoušel, když jsem minule začínal hrát, tak jsem to tak nějak jako prohazoval ty postavy, abych viděl, co všechno to nabídne. A opakovali se tam furt asi 5 nebo 6 dohromady, jako dokola, takže to zase jich tam tolik není. A co je Twinkle Toes? This replicant's lightest feather on the... Oh! Plus 7. Oh, tak to je dobrý. Helejte se, tuhle si určitě necháme. Ta je dobrá. Ta je výborná. Tohle se mi líbí, že má digging a že má learning, takže by mohla vyvíjet. Co má ale negativní? Dobrý, no. Takže má plus 3 learning, což mi přidává pro výzkum, ale je jokl, takže je trošku retardovaná a nemůže zkoumat, tak
tu stojící se zbavíme a tohle se taky zbavíme, protože jediný, co má, je Athletics a to už máme zde. A je to... Aha, tak tyhle si zase naopak, tenhle naopak pracuje dobře, protože máte denní noční cyklus, jako je v těchto hrách zvykem, a tenhle skvěle pracuje v noci. Což je takovej nešikovný. Já se radši budu držet základních nějakých věcí, než abych tady složitě někoho přes nos organizoval ještě. A hele, vyměníme a vyměníme. Co nám to dá? Narkoleptik. Tenhle může usnout kdykoliv, kdekoliv. Plus digging, 7 creativity, 2 learning. To je dobrý. All hands, ještě super digging. To bude digging. Bude digging. Hele, tenhle má cooking, to je fajn, ale je to retard zase, tak... ještě prohodíme. Potřebuji někoho, kdo bude dobře vývoj mít. Irritable bowl. Tahle moc kadí. Jo, kadění, to je taky. Dělání potřeby je hodně velkou součástí téhle hry. Eleonor. Level 2 architect, level 2 runner. Vidíte to? Tak ono to bude... ono to je i na rychlost, jako na pohyb. Takže jasně, už to vidím. Tady jsou všechny ty vlastnosti. Architect. Construction. Construction máme docela. Learning, creativity, cooking. Hele, to je docela fajn. Já nemám žádný přehnaný představy o tom, že by tahle kolonie vydržela nějak extrémně dlouho. První kolonie vydržela asi hodinu, co jsem to hrál. Ta druhá už se drží hodinu a půl, tak tady snad na pár dílů to vystačí a pak založíme další. No, vzhledem k tomu, že můžeme pojmenovávat dokonce tyhle postavy. A samozřejmě vzhledem k tomu, že dělám první video, tak nikdo si o pojmenování nezažádal. Ale... já je stejně pojmenuju, protože mám pár věrných diváků a určitě jeden z nich to ocení, že jo, Darlone. Takže Darlon tady bude level 7 umělec. A napadají mě teďka další dva, kteří by možná, nevím, jestli se na tohle budou koukat, jestli tohle je jejich styl hry, ale Moranos a Falk, nebo Falc. Furt mi neřekl, jak se to vyslovuje, jestli Falc nebo Falk. Pánové, nevím, jestli vám nebude vadit, že jste dámy, ale nic s tím stejně neuděláte. Tak. hele, ono to mění tady v těch popisích, takže... to je dobrý. Tak. Dáme tady jméno naší kolonii. Jak bychom se mohli jmenovat? Nebudu tady příliš dlouho vymýšlet nějaký názvy a asi to pojmenujeme trošku, sice to bude jaký jako hodně velký klišé, ale jaký pocit, že se to bude docela hodit na tenhle, na tuhle bandu. Takže diakritiku to nebere, sebevražedný oddíl. A to je jméno kolonie, tak sebevražedná kolonie. Tak a... kolonie, kam se dělenci naši kolonisti a duplikanti jedou za sebe vraždit. Dlouze za sebe vraždit. Protože žádná rychlovka to určitě nebude. A jsme tady. Jsme ve hře Oxygen Not Included. A tvoje posádka se probudila míle pod povrchem neznámého toho tělesa nějakého. Zemského, pozemského. Nevím přesně. To je jedno. A nemáme vůbec žádný povědomí o tom, jak jsme se sem dostali. Myslím, že bychom měli začít kopat. No, tak to bychom měli. Prve se ale podíváme, jak to tady vypadá. Tak tohle to je zatím oblast, kterou máme tak nějak jakože odkrytou. A když si najdeme základ, když si najdeme myší takhle na políčko, jakýkoliv, jak se vidí, tak je to čtvercový a je to 2D. Tak, což je změna oproti jak Don't Starve, tak Rimworldu. Když se najdeme na to políčko, tak vidíme, že tam máme dýchatelný plyn, že tam máme jako vzduch nebo kyslík a máme tam 1462,8 gramů. A je to dýchatelný v závorce a je tam 19,8 stupňů. Tyhle ty parametry se mění s tím, jak my se vlastně posouváme, každá ta jakoby kapsa tady v tom podzemí má něco jiného. Třeba já úplně teda přesně nevím, jestli to náhodou ještě neblbne, protože si myslím, že docela to blbne, vzhledem k tomu, že
Ne, neblbne. Jo, jo, ono to ukazuje plyny různě. Takže tady máme, tady se v téhle části se drží carbon dioxide, což je oxid uhličitý. Já jsem chemii v angličtině neměl, takže i. A je ho tam docela dost, takže to je nedýchatelný. Ale tady už se drží kyslík. Tohle to je oxylite, což je taková jakoby ruda, která produkuje ten vzduch. Takže vidíte, že tady pod tím se toho vzduchu nachází hodně, stejně jako tady. Každý tohle políčko tvoří nějaký materiál. Tady máme hlínu, tady máme ten sandstone, tady máme písek, tady máme sandstone, to je pískovec asi, ne? Tady máme měď, tady máme nějaký řasy, asi alga je řasa, ne? Tady máme uhlí a tak dále, a tak dále. Všechno se dá vytěžit, vykopat a nějakým způsobem použít a zpracovat. No, my co budeme potřebovat na začátku? Nebo ještě se podíváme teda na naše tady na naš interface tady v té hře. Jednak ta grafika teda Don't Starve, že jo? Těžce. Ale když si podíváte na tyhle ty věci, to je Rimworld přece, že jo? Máte postavy, každá má nějakou vlastnost, nějakou schopnost, něco, co dělá. Každý to můžete nějakým způsobem přidělit nebo nepřidělit, nebo můžete jí říct, tohle děláš a tohle neděláš a tak dále. A pak tady máme různě jako zdraví, stres, že jo, jak jsou najezený, kalorie za den a tak dále. Tady máme různé další zprávy, máme i výzkum. Teď můžeme dělat několik akcí, můžeme kopat, můžeme sklízet, můžeme dávat prioritu těm akcím. Jo? Když třeba chceme něco udělat rychleji, tak to máme vyšší prioritu. Když na něčem úplně tak nezáleží, tak to máme nižší prioritu. Můžeme vzhledem tomu, že oni něco jakoby vykopou a bude tam hrouda něčeho, tak to můžeme odvíst, uklidit a tak dále, a tak dále. Tak, my jako první musíme začít kopat. A my musíme začít kopat asi směrem sem, ne, protože tady je voda. To by byl blbý. Sem je to taky takové zajímavé, protože tady taky voda. To je taky takové blbé. My jsme zrovna docela jako na blbý pozici. My potřebujeme hlavně trošku začít jídlo tak nějak řešit. Tak budeme kopat nahoru směrem. Mimochodem hraje tady roli i gravitace, takže bacha na písek. Písek se dokáže propadnout, takže to znamená, když prokopu tady tuhle část, tak tohle se nepropadne. Ale kdybych vykopal tohle, tak ten písek jde dolů. Takže bacha, písek není úplně z nejstabilnějších těch. Tak, můžeme stavět totiž i žebříky. A já myslím, že žebřík postavíme tady. Protože pískem se ta voda dostává pomaličku dále. Takže já bych tady postavil takhle hezky žebřík. Až dolů. A tady vylezeme. A tady máme další krásnou takovou průrvu. Je to tam dýchatelný. Nachází se tady kytky. Nějaký rostliny, které se dají sklidit a dají se použít jako jídlo. Protože ze začátku to jídlo máte jenom tady v téhle krabici, což je takový přídělový box. A z toho získáváte, tam máte nějaký základní jídlo, ale vy si musíte taky to jídlo nějakým způsobem sehnat. Že? A to seženete tak, že ho sklidíte tady. Tohle jídlo, tohle jídlo, tohle jídlo. Tady roste pomalu jídlo. Jak vidíte, tak tam je napsáno growing, takže to roste jenom 25% a 3 sklizně vlastně zbývají z toho. No a po čase vlastně budete muset si jídlo dělat sami. Na to je takový přístroj a k tomu potřebujete vodu, což máme velkou zásobu vody tady, což je bomba, hnedka vedle. Takže tady to pak vykopeme, oni tam budou moct chodit čerpat vodu, dokonce pak, až budeme mít potrubí, tak budeme moct chodit... budeme tam schopni vytvořit pumpu a vlastně budeme moci čerpat tu vodu potrubím a tak dále. My tady máme tady vlevo nahoře ukázaný, co máte, jakoby, jak se ta hra ovládá. Na to koukat nebudeme, na to se koukněte sami, když to budete hrát. A máte tady zhruba takový jakoby tipy, co udělat dál. Jeden problém mám s touhle hrou, nebo s typem těchto her, a to je to, že nedostatečně vám říkají, co máte dělat. Není to případ téhle hry, nebo bude to případ asi téhle hry, možná, samozřejmě nevíme, ale je to v alfa verzi, takže jí to můžeme odpustit teďka. Ale je to případ třeba Rimworldu. Tam opravdu jako úplně
si nejsem jistý, že ta hra dělá dobrou práci v tom, tohle zrušíme, protože tam je vákuum a to úplně nevím, co dělá. Že ta hra dělá dobrou práci v tom, aby vám řekla, když to poprvé spustíte, co máte dělat. Že to díl nehrál, takže možná se to změnilo, ale nemyslím si, že to bylo úplně nejlepší. No, ty by mě zajímalo, co se stane, když zruším ten Oxolite, tak se tady asi nebude úplně vytvářet vzduch, co? Každopádně my půjdeme ještě nahoru. Trošku se děsím jedné věci, a že stejně jako u všech podobných her, tady bude taky jako ideální rozestavení kolonie. A že každý bude říkat, co stavíš takhle, musíš si tady postavit jedno patro, druhý patro, třetí patro, v jednom patře budeš mít postele, v druhém budeš mít skladiště, v třetím budeš mít zase nějaký přístroj a tak dále. A neexistuje pro boha jeden způsob, jak hrát hru. Můžete si ji hrát, jak chcete. A je to jenom a pouze na vás. Určitě potřebujeme ale tohle, a to je storage, v podstatě sklad, kam se ukládají tyhle. Jak vidíte, tak to tady všude padá na zem, oni to těží, ale v uvozovkách, oni to v podstatě jakoby se zbaví toho na tom poličku, ale zůstane to tady. Ale že tady máme měď, je to surový materiál, je toho 264,5 kg, což jsou teda dobrý, že to utáhnou. A nebo to je kyslík tam? Ne, to je ono. Takže my potřebujeme tady tenhle sklad, do kterého to budou oni dávat. A já si myslím, čeče, že bychom tady měli udělat možná takhle jako patro. Tak. A ještě tady teda uděláme ten sklad a uděláme ho asi dole, uděláme ho tady. Akorát mu zvednu prioritu. Protože ho chci udělat dřív, než třeba na sedmičku, no to je jedno, než ty ostatní věci, takže tady Moranos to postaví, ne Moranos, jo, staví to Moranos, Moranos to jde stavět, Moranos je šikovnej. Tak, Falc, tady buduje žebřík, ale Falc zrovna není úplně největší stavař. Tak, teď máte skladiště hotové a potřebujete přiřadit skladišti nějaký jakoby v úzovkách úkoly, respektive co všechno tam ty vaši kolonosti budou skladovat. Můžete si vybrat, můžete si to odkliknout a můžete si vybrat přímo i dané věci. Samozřejmě myslím si, že v plné verzi toho bude daleko víc než je teďka, ale já teďka obecně dávám všechno. Jediný problém je tam s tím, že to tam přihodí i odpad z kadiboudy, kterou si teďka budeme muset brzo postavit a úplně nevím ještě, kde ji postavíme, kadiboudu naši. Čeče, kam postavíme kadiboudu? Asi tady ji postavíme, tak ji postavíme tady. Tak, a hoši, ale budete muset všechno svípnout. Tak, tímhle dáme příkaz, aby to odnášeli do toho, aby to odnášeli do našeho skladu. Falc se vyměnil s Moranosem, teda Falc se vyměnil s Darlonem. Darlon teďka jako tady dělá žebřík. Potřeboval bych, hoši, abyste mi tady postavili ale tu platformu. Jedna věc. Druhá věc, tady máte jednak rozdělený všechny ty stavby, tak máte tady základ, na to se podíváme, když oni to tady dodělají. Máte žebřík, máte tady v podstatě podlahu, co je otevřený ze začátku, máte tady sklad, máte tady pneumatický dveře. Máte tady kyslík, což je generátor kyslíků, nebo spíš deoxidizer, to bude spíš, on se to zbavuje asi se to zbavuje jakoby oxidu uhličitého a vytváří to kyslík možná. Ale potřebuje to tu řasu, takže pokud nemáte řasu, tohle nepracuje. A potřebuje to hlavně elektřinu. Což je jedna z věcí, které by tady podle mě v tom tooltipu měli psát, že co to všechno potřebuje, než to postavíte. On to tady píše, převádí to řasu na kyslík, ale nepíše to tam, že to potřebuje elektřinu. Elektřinu vytváříte ze začátku následovně, a to, že máte manuální generátor. V tom musí někdo křečkovat. Uvidíme, kdo to bude. Asi to bude Falc, myslím, že měl největší atletiku. Takže Falc tam bude běhat. A pak potřebujete tenhle kabel, kterým to spojíte. A pičkej. Dá se tohle jako dignout? Jo, dáme to. Na to můžete jakoby vykopat a nezbavit se toho, ale uložit si to pro horší chvíle. A tohle potřebuji taky se to zbavit, hoši.
Tak, tenhle ten bristlebriar slouží pak jako okrasa, takže to se dá zasadit do květináče a zlepší to taky jako, bude to pak vypadat líp. A co tohle, to jako nikdo nedodělá, pánové, co, ne? Dobře, a ještě si teda uděláme podlahu, kolik je? Ještě máme čas, tak si tady uděláme podlahu. A na podlaze si uděláme naši kadiboudu. A my třeba semhle. Tak. Tak, máme tady to. Elektřinu jsme probrali, tady máme baterii. Baterie se dá spojit s tím generátorem pomocí kabelu a vlastně tam se uloží elektřina. Jako byste neviděli, jak funguje baterka. A když vlastně potřebujete ji použít, ať už v nějakým tom vědeckým přístroji, nebo v tom tady vlastně deoxidizeru, nebo tady máme na jídlo, co nám tvoří jídlo, tenhle mikromasher, tak nemusí hnedka někdo křečkovat, ale může se použít elektřina z baterky. Tady přesně máme jídlo, tady nám to teda vytváří tady nám máme box, tady koukám, co dělají a nepřemýšlím, co říkám. On je ten narkoleptik, aha. Darlo, ne, ty tady byli spát u kadiboudy, jo, ty jsi dobrý. Tady máme box na uložení jídla, tady máme takovou továrničku na jídlo, tady máme tu kadiboudu, tady máme vlastně lékařský lůžko, to jsem ještě neskoumal, jak to funguje, tady máme stanice výzkumnou a nějaký super počítač, to jsem ještě neskoumal, máme nábytek, tady postele, ty postavíme tady postele, to se bude hodit, tak, a já sklidím tady nějaký jídlo, ať se nám uloží, Falc dodělává tady žebřík, to je super, a ty se potřebují najíst, takže jdou jíst a měli byste to taky všechno svípnout, tohle hoši, ale... Jo? Tohle ne. Všechno, proč to nesvípujou automaticky? Vždycky to svípujou automaticky. Ne, to máme zadaný, to by měli automaticky tam chodit, no to je jedno. Tak, Falc nám papká hezky. Jak jsme na tom s kyslíkem? Tady jsme na tom brutálně s kyslíkem. Že by to bylo tím, že jsme to vytěžili. Ne, a přijde, jsem se to... Ne, neužil, oxalate je tady. Zajímavé. Hlavně, že tady máme ten voný stromeček. Tak, si postavíme... Kde to je, kurník, šopan, tady nábytek. Postavíme si hezky poštýlky, ale budeme si jich muset postavit víc. Hele, ty vole, ale... Dodělejte tam tu podlahu, než půjdete spát. No, ne, to oni tam nedodělají. Šestka. Ne, už chrněj. Tak nic. Tak už chrněj. Tak nám to vyšlo akorát. Asi to ukončíme teďka už. Ten díl. Necháme si zase něco napříště tady. Falc, Darlon a Moranos nám tady chrupkají hezky. Pak je čeká další velký den. Musí tady uklidit, musí tady si sbírat to žrádlo, musí si postavit postele, ať se dobře vyspí. Musí se prokopat sem, tady se sbíráme další jídlo a musíme to tady máme krásný prostor, kde můžeme kopat a stavět a kopat a stavět a kopat a stavět. Tak, možná vyzkoušíme tady tyhle ty tobákům, možná tam zkusím udělat ty dveře. Uzavírá místnosti, aniž by blokovalo průchod plynu nebo... Aha. Takže to neblokuje právě plyn. Já bych potřeboval, aby to blokovalo plyn, to znamená, nebo nepotřeboval. Ne. To je vákuum, to znamená, teoreticky, když to tady probourám, tak by se sem docela vzduch měl dostat sem. No a tady máme, tady tak záhadně proudí vzduch. Tady možná vytvoříme nějaký ty generátory. Vy si totiž můžete tady, máme, kde to máme? Jsem slepej, nebo? Máme den, já to zastavím, ale my to máme tady. Tak, a máte zobrazení v podstatě jakoby stavu toho kyslíku, kde se nachází, kde se nenachází. Tady se nám drží nějak podezřele ten oxid uhličitý. Takže tady by to chtělo vytvořit nějaký ten generátor na tu řasu. Tady je to dobrý, ale tady je voda. Tu vodu můžeme teoreticky vytřít, což by bylo takové
jako asi úplně k ničemu. Teoreticky tam můžeme postavit, až budeme mít fabrikátor na jídlo, tady tenhle ten, tak tam potřebujeme vodu a oni můžou čerpat z toho a tím to vlastně jakoby vyčerpají tady z té jeskyně, z té místnosti. Takže to můžeme použít pak místo z tohohle. Tohle zatím necháme bejt a budeme to používat z tohohle, tady uděláme žebřík dolů až. Jo, jo, to by šlo, to by šlo. Dobrý, hlejte se, tady pak můžete koukat se na elektřinu, to zatím nic nemáme, teploty, tady máme světlo, tady se dají stavit lampy, tady máme potrubí, plyny, dekor, což je, že jo, to jak se jim to líbí, takže tady je dobrý si nechat asi mezi postelema, tak jsem zjistil takhle jako místečko, vždycky jeden blok, protože si tam pak postavíte tu květináč, do kterého zasadíte kytky a ono se to pak bude strašně líbit. A pak tady jsou priority, no, což samozřejmě nemáme nic teďka zadanýho. No, a to by bylo takhle do začátku. Oxygen not included, je to strašně moc, což se samozřejmě do jednoho videa nevejde, takže jako pokud vás to zajímá, pokud vás to baví, pokud se vám to líbí, tak sledujte dále, protože další díly budou brzy přibývat, snad, doufám. Dozvíme se o tom, jak tahle hra dál funguje, protože je to docela dobrý, jako upřímně, na to, že to je alfa verze, kdy ta hra ještě ani jako na svém Steamu nemá úplně to tlačítko na koupi a musíte jít jako na jejich fórum a tam až je to tlačítko na koupi, tak je to docela jako docela v dobrém stavu už. Což mě strašně překvapilo. A dost se mi to líbí. Je to trošku jiný než Don't Starve, a je to trošku přístupnější než Rimworld. Rimworld mi přijde jako strašně nepřístupný. Tohle mi přijde tak jako správně vyvážený. Není to úplně jednoduchý v úvozovkách a není to úplně nějak extrémně náročný. No nic, hlejte se. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.